Hello, vítejte u druhé části našeho videa, neboli Warcraftu, druhý díl, druhá epizoda. A tak, jak vidíte, je tma v 1.8 a máme tu prostě, jsme se ocitli na ostrově. Pokud někdo chcete vidět, Enderman. Enderman, 2 Endermani, víc Endermanů. Já se bojím. Ne, tak pokud chcete vědět, tak tady, a zase mi to dělá, já nechápu, co to je. Tak tady mám seed minus 121808573 a objevíte se tady, na tomhle super ostrově. Ještě jednou. Počkat, to asi nebude ten seed, to je fuk. Jinak jako seed jsem napsal. No, to bych radši nechtěl říkat. Ale tak, co teď budeme dělat? Je noc a to bych se jinak prostě nudil, tak si prostě musím udělat nějaký... Ale padejte vy, hnusný krávy. Si musím udělat nějaký prostě mine. Takže začneme asi tady. A tohle bude takový můj mine, takže... Vypadá to, že tady můžeme začít. Zatím jen takovýhle provizorní, abychom se třeba dostali někam do podzemí. By bylo taky super. To by bylo super. Jinak, jak jsem se zmínil v minulém dílu, řekl jsem, že je vyhlášena soutěž o tom, kdo mi první napíše do kanálu, že chce se mnou dělat let's playe, nebo to uděláme jinak. Ne. Je to tak, že kdo bude chtít, ať mi napíše, já mu dám Skype, zahrajeme si spolu Terrarii, no a já se potom rozhodnu, kdo prostě by byl vhodný kandidát na to, tak na to se rozhodnu. No a to je asi všechno, takže pokud vás baví, aspoň pokouším se, abych vás bavil, jinak. Uhlí, to potřebujeme. Jo. Uhlí. Tak jinak, co jsem prostě nezmínil, co je novinka v 1.8, pokud to nevíte, tak já vám to rád řeknu. Tady je moc světla. Moc světla tu je. Video, tak 35%. To je lepší. Já totiž nesnáším světlo. Já mám radši tmu. Já jsem takovej uzavřený. Jo, uděláme si torče a ještě jsem chtěl udělat jednu věc. A to. A ta věc zní. Nejdřív uděláme truhlu. A chci vám ukázat, že je nový model truhly. Možná teď vám to fakt nepřijde, ale je to pravda. Jak se podíváte zrovna teď a teď. Jděte do prdele, krávě hnusný. Takže, jak vidíte, kliknete. Ona se otevřela. Zavřete? Ona se zavře. Ještě takhle jsem to neskoušel. To je dobrý. Počkej. To je dobrý prostě. To mě baví. No nic. Takže, jak jsem říkal, soutěž, kdo napíše, tak ho vyslechnu, podívám se. A co jsem chtěl udělat, je vyvraždit ty hnusný krávy. Ahoj. Sprinting and raging. Tak to byl kritik na jednu ranu. Když skočíte, tak byste měl dát kritik. Já tomu nevěřím, to je prostě jaksi náhoda. Podle mě, já nevím. Ty taky teď zemřeš. Děkuji very much. XP už budu a aspoň zabiju ještě jedno, ať mám jeden level. I když zatím nevím, co ty levely znamenají. To vážně nevím zatím. Co omlouvám. Já se totiž hláduju popcornem. Jsem se ho teď udělal. Doufám, že vám to nebude vadit, když si občas zobnu. Říkal jsem si, aspoň si nezobej, počkej na tu chvíli, počkej, ještě ne. No tak bohužel, tak si někdy zobnu. Za to se omlouvám. Jo, co jsem chtěl? Chtěl jsem udělat pec. Ach jo. Pec, tak a tu si dáme zatím. Ok, sem, tu back. A chtěl jsem dát nad masíčko, jelikož nemáme to, tak musíme dát dřevo. A bude stačit.
i z toho pece, to je takový oranžovější, mně se to teda líbí strašně. Tak jo, no, budeme prostě kopat, dokud něco nevytěžíme, čas se dívám, čas dobrý. A jinak fakt mi napište, nebojte se, všechny, prostě zkusím založit nějak, jak se to řekne, terrarii, jestli se mi to nějak povede, pokusím se. A prostě spolu si zahrajem a uvidíme, jak to dopadne. Oh man. Uvidíme, jak to dopadne, když tak prostě ozvěte se, nebojte se, já vás neukousnu. Teda pokud nebudete z prsty. O vás možná ukousnu. Tma. Nevím, jestli to bude. Tma. A už není tma. Já, to je krásně, mi se to hrozně líbí. A dobrý by bylo by dobrý, kdybychom narazili na něco, takhle má cenu, no, uvidíme, jak to bude dopadat. Už natáčíme tak cca 5-6 minutek. Ne, 10. Tak kolem 10, tak máme ještě tak, ne. Počkej, sakra. Jo, 6 minut, přesně. A to je dobrý, že v pohodě. Jinak 1.8 nejsem udělaný, že se mi to až tak moc neseká. Tušil jsem, že se mi to bude sekat dost, ale vůbec se mi to neseká, což je v poho úplně. Ale, další uhlí, jsem ho přehlíd. To je úplně super, že se mi to neseká. Ale, jelikož teď opravdu se asi nudím, tak si asi dám nějaký věci do truhly a půjdu zabíjet. Protože já se hrozně nudí. Teď fakt nevím, co mám dělat. No jo, tak jo. Hom. To je taky dobrý. To je, jak se tomu řekne. Eating animation. A já se chci podívat tam na druhou stranu. Uí. Co tam bude? Oni někdo říkal, že NPC Village. Sakra, jít do prdele, plugin hnusnej. Jinak NPC Village. Teď fuck lagit. Jinak všichni říkali, že NPC Village jako bude blízko toho. Lagi. NPC Village bude blízko spavnu. Což ovšem nechápu, protože jsem zatím na žádnej jako NPC Village nenarazil. Narazil jsem jenom jednou. A to, když jsem hrál Creative Mode. A jinak opravdu jsem nenarazil. Což opravdu nevím, když tak mi fakt napište, jestli je to pravda, jestli se objeví na tom, někde blízko spavnu, protože mi by to fakt strašně zajímalo. Ale to je fuk. Jo a jednou jsem si prostě vytvořil server, nebo kamarád si vytvořil server a teď prostě úplně super luxusní mapa se mu tam vyronila. Z toho jsem fakt nemohl, že hodně, jako ne luxusní, ale zajímavá, hodně zajímavá. Bohužel seed není, ale měl tam celkem slušný to, že no prostě, když možná vám to ukážu, pokud budete hodní, tak vám to možná ukážu. Jako nemyslím tam to vám ukazovat nebudu. Jo, jinak tady. Takhle když půjdete ven, tak jste tady uprostřed, jo? Takhle jste uprostřed, blablabla. Takhle jste uprostřed, jo? A dobrý je, že když půjdete tam, můžete jít tam, ale ještě nejste, tak potom můžete jít rychle tam. Ale potom, když to. Možná, že se to vyplatí někde na tom, že oni to neuvidí, že už myslí, že jsou pryč z domu, tak oni odejdou a potom pich a jste u nich. Já vím, je to taková kravina, ale tak potěší tahle kravina. Tak jo, no. Tyčky chcem. A dřevo. Tak jo, já doufám, že najdu nějaký dungeon. Jako je úplně v pohodě najít dungeon, ale teď doufám, že tohle nebude taková nějaká kretenská mapa, kde se vyroním někde bez dungeonu. Je to fakt na nic, když tam není někde dungeon. Jinak potom
nejlepší by bylo najít nějaký opuštěný důl. Už jsem tam byl, jen jsem se tak jsem se nudil u babičky, že prostě jsem si začal kopat dolů v v tom, v survivalu. Ale až na to, že jsem se prokopal do dolů a tam byly prostě všude pavouci a jo, ještě chci vám novinka, další novinka a to, že umím se bránit, jak vidíte. Tady to držíte tím levým klikem to a ještě jsem slyšel nějak dual wielding. Prostě můžete držet meč a torče, ale oh, what the fuck. Slyším zombíky, což je dobrá zpráva. Jinak jak vidíte, F3 nefunguje, F3 nevidíte nic, takže žádný nic, jakože proč nedáš tamto a tamto, když to nefunguje. Tak já doufám, že vám nějak pobavím nějakými takovýma failama. Oh, Iron! To se hodí. Ale jako ty zombíky tady slyším, ale nevidím je, což já bych je chtěl vidět i zabíjet. Prostě půjdu jen tak na jistotu. Musím tady to fakt jen na jistotu. Že pokud nenajdete, tak už to většinou nenajdete vůbec. Další Iron, já jsem dobrý. Tady dungeony je fakt těžký najít, když si uděláte takový min, jinak takhle v pohodě byste šli to. To je jen tak málo? Asi jo? Tak je fakt těžký ho najít. Ty vole. Tak jo no. Já myslím, že už to možná ukončím, jelikož už se možná blížíme k limitu. Tak já doufám, že jsem vás pobavil, nebo nějak tak. No a dělat do prdele s tímhle. No takže já vás asi zdravím. Bye bye. A těšte se na další díly, epizody 2. Zúčastněte se soutěže, opravdu vás vyslechnu. No a zdraví vás Xvirus.